Není to jednoduchý, ale musím říct, že pro divadelníka je to příčerná zábava. Je to prostě, jo, to slušnej člověk neudělá. V podstatě naší touhou, mnou, mojí a Tomášovou prostě je, převyprávět příběh jakoby jejich písní. Ta muzika porodí příběh. Vlastně ten se narodí z toho, co ta muzika v sobě má. Dneska teda si myslím, že se musí hrát jako pohádka, jo, ale nebudu vám to říkat. A to je těžké, já nevím, jestli já vám mám prozradit, co se tam stane. Vyjede most. A myslíš, že to se co je? On tam už nikoho dal? Jo. Už tam nic nedělej, tyhle, já chci vyzrávit. Jo, ti spadnou baráček, jo. A na tom mostu bude stát kluk, možná sedět. Je mu zima, prší, je mu hnusně. A ten kluk, ku podivu, začne něco vyprávět. Ani ne tak proto, že by se mu tak zalíbil policejní vyjednavač a měl tolik velkou chuť prostě mu něco vyprávět pohádky. Jako spíš proto, že to tak většinou v sobě máme, že ten bordel, který máme v hlavě, čas od času potřebujeme vysypat na stůl, ukazovátkem si v tom udělat pořádek a pak si to celý přečíst od A do Z prostě a říct si, aha, tak tohle jsem vlastně prožil. Daniel. Co? Jsem Daniel. Prosím tě, Daníku, rodiče o víkendu chystají grilování v pohraničí. Protože ono to je v zimě, ale to jsem zapověděl, ono se odehrává v zimě, oni grilujou v zimě. To se to maso má zkazit. Já kurva nejsem úplně vypatlaný, abych si nespomínal, že jsem ho kurva chtěl. Největší srandu v životě si zažil na firemním večírku, když si ta peroxidová blondýna z účtárny ofocovala holou prdel na kopírce. Jídlo je ti náhražkou sexu. Pošli toho soukaře zpátky, jasný? Jsem Lucie, dělám grafiku. Takže láska. Tak se s tebou vyspím. Daníku, jsi doma? Ty vole. Proč mi nebereš telefony? Chceš se mnou spát? Proč mi to pořád děláš? Žádný představení nebude, říkám to naposled. Jestli odsud nevypadnete všichni, na mou duši skočím dolů. Tak ty jsi India. Proberem tou panáka, jo? Jasně, slezu. Chci a... tebe, Lucie. Ale stejně to pokotí na tohleto. To bude hezký, to věřte mi, to bude hezký. Já.